dneska dal? Tam dneska čerti žení. Vidíš, co děláš, nerouhej se. No jo, teď už mlčí. Je pěkně ošklivý. Ta jeho pleš je tak plešatá. Noro, hoď do domu, buď do domu. Pletou se kde můžou, darmošlapové. Měli jsme ho radši hodit zpátky na mráz. Hugo, milosrdenství. No vidíš, co děláš? No, mluvme o něčem jiném. Kdo nám teda píše? Když nám ještě nikdo nepůjde. Tak se podíváme, ne? Opatrně. Potichoučku. Polehoučku. Vasile, to se přece nesluší. Sluší, nesluší, když má dopis. Ať ho odevzdá. Vidíte? Tak jste se konečně probral, že jo? A není vám zima? Ještě bych přiložila. Teplá je tu dost. Už je vám líp? To jsme moc rádi, že už je vám líp. To byl taky nápad. Lézt tomhle počasí po horách. No to teda byl nápad. Nemáte hlad? Nedáte si česnečku? Určitě má hlad. Víte česnečku? Víte česnek? Proč by je do česnek? Vy sníte na ten silový česnek. Dáme si dál. Kdo sní cilového česnek? Rochtáte jako prasata a smrdíte jako prasata. O Bože, jak vy smrdíte. A v noci jak krachta domíte. Že nám budete něco vyprávět. Tak si tady vemte můj. Kožich. Pardon. Kožich. A ať už vás tady nevidím, nic dobrýho z vás totiž nekouká. Býval tady docela klid, než jste sem přišel, všechno bylo v pořádku, ale vy ne. Vy jste se musel courat ve vánici a vlízt rovnou do našeho baráku, škemrat o pomoc. Takže toho bylo tak akorát. Takže tamhle jsou dveře. Zanedbával mě. Nenáviděl mě. Nikdy mě neměl rád.
Že tu svoji lásku dával Vasilovi. A nože. Ani panáčka, ani vojáčka mi nikdy nevystrouhal. Vůbec nechtěl, abych se narodil. Bylo by lepší, kdybych se vůbec nenarodil. Jsem tak sám. Vždycky jsem byl tak sám. Vždycky. To není jenom tak. Trefím ho rukou za ušíska. Takhle. Takhle. Párkrát jsem tohle zkusil bez klepnutí. Vy jste nevěřil. Jak se mu král mrská, když mu řežete hlavu. Pomalu. Nože. A jak mě kvičí. Ne. Nesahejte na mě. Já nechci. Já umím hrát na pilu. Určitě ve městě neumí hrát nikdo tak hezky na pilu jako já. Akorát nějak nemám ten smyčec. No, ale to nevadí, protože anděl říkal, že umím hrát na pilu. Tak to bude pravda. A taky říkal, že musím pryč. Slyšíte? Můžete mi nést pilu? Pojďte. Odejdeme odsud. Já vás miluju. Správně, Hugo! Zabij! Zabij! Hugo, co chceš dělat? Ujdi mi z cesty!